jmenuji se Honza a v dnešním videu si ukážeme replay mého kámoše. Ještě před začátkem tohoto videa vás chci upozornit, že v některých kůdech mi vypadl zvuk a tak jsem ho nahradil zvukem původním. Můžete si pro to video a začínáme. Můžeme začít? Mhm. Jak vidíš, osmička je los proti sedmičkám. Já jsem sedmička, mám tu spolujence David, ale ten asi ten nebude hrát role v této bitvě, budeme hrát osmičkami. Mm-hmm. A trošku posunem tu hru, ať to trošku vypadá. Já nabijím 11 sekund, teď jsem dobil právě, jo. Teď jsem dobil. Jakož mám zaměřovat trošku buglej. Tak teď je to přesně tak, jak jsem koukal. Okay. Jo, je to trošku zajímavý, já jsem koukal, já jsem fascinovací. Ale aby jsme něco viděli, tak budeme koukat takhle. Jak vidíš, jedu na typický pozice, jelikož tady je střed heavin, tady se střílí heaviny většinou. Takže jsem šel a tady přede mnou mám spolujezdce a spoluhráče a spotl se oníčko. Střílím, nic, víš co. Ale najednou v tu chvíli oníčko se rozsvítilo a je to v pohodě, namířuju na oníčko, vidím oníčko. Vidím na oníčko, trošku si namířím tak, abych ho trefil, abych ho viděl. A teď se rozsvícuju, teď se instantně rozsvícuju. Rozsvícuju se. A střílím. Teď. Co se teď stalo? Dá se vzadala na ten 8, jak jsi teď viděl. A oníčka je mrtvý. Teď si říkáš proč. Způsobuje to tak, že jsem mu trefil munici, která explodovala, tím pádem jsem dal za 1208. Myslím si, že to bylo hustý, já jsem tu chvíli byl skoro odpad, jo, David, úplně to. A pak jsem dostal od Tigra, který mě tady chvilku kropil, tak jsem ho střílel zpátky, jo, nějak jako. Tak jsem ho střílel zpátky, já jsem tady se schovat za, nevím, co to bylo teď přesně za tank, co to přesně nepamatuju. Trošku mám to trošku bugnutý, nejsou vidět hráči nad tím, úplně, jo, ale to je jedno. Takže jsem pak po zbytek bitvy jsem jenom kotvil, střílel jsem toho tigra, jo. Snažil jsem se to, ale to oníčko, to kdybych po toho oníčko, tak asi odpadnu, jo. Vždycky dostanu tigrem, jo. Ten zaměřovač to asi nevšime, jo. To mám mod. Vždycky mu tigrovi vrátím zpátky, jo. Nejhorší je to, že mi nefunguje zaměřovač v této replay a navíc nefungujou ty hráčové. Asi jediná věc, která je škoda, jo, a teď je tady M4 trošku nahytla. A Tigr by mě měl asi zabít, si myslím. Asi teda myslím upřímně, ale tohle to bylo jako fakt jako zajímavá bitva. Dostat za oníčko za 1208 do munice prostě a to pak je tady, vidím tady toho, ty mě toho nevidíš. Jede tam Panther, přesně. Já tam čekám na toho tigra, až mi tam vyjede nějak, až se rozsvítí ten tigr. Já jsem nekoukal na mapu v tu chvíli, takže čekám a vidím tigra. Takže jsem asi dostal od tigra, si myslím, jo. Tady jsem trošku blokl, nevadí. A teď asi se teď dostanu od tigra, si myslím, jo. Myslím si, že jo. Bych měl dostat od tigra. A myslím si, že teď David dostal od VZ, teďko dostal. A nevím teď, kdo mě zabil přesně, ale byl to asi tigr, si myslím, jo, tigřík mě zabil. Nebo T29 mě zabila, určitě, to vím, 100%. T29, nic, jsem rozsvícený, přebím na Hčka, pojel jsem dvakrát cinkol, tigr mě cinkl. A já ho dobím a dostal jsem od tigra, jo. Takže bitva tady končí, já dám dokončit. Určitě zajímavá bitva, ti řeknu, že jo. Dát za 208, ty vole. A teďko bude bitva na zručnost. Prostě, že jde s tankem americká sedmička jde střílet, jo. V této bitvě bude něco zajímavého. V této bitvě se budou nacházet, myslím, že dvě sedmičky a ještě KV3, si myslím. Oníčko. To myslím, že bude oníčko, ale to pak potom se jinak nebude jako něco, co bude. To, jako vyhráli jsme bitvu, jo, taky prozradím, vyhráli jsme bitvu, ale damage, kolik jsem nastřílel, to vím, ale nebudu ti to říkat.
když počkat, nahrával se chvilku, tak. Máme mapu Paříž, mapu, kterou úplně v lásce nemám, jako za Hevinu, jo, Oničko, která... Tu máme tady docela dobrý to, šestky, pětky, pro T23 bytku úplná hraška, krom to, krom těch dvou. A sučka, cokoliv je TDčko, je k ničemu, jo. Jo. Tady jsem se koukal na tank, jo, tady to vůbec nebudu řešit vůbec, jo. To trošku posunu. To trošku nějak vypadá. Tak, dobil jsem, tady vidím zaměřovač funkční, za to jsem spokojený a vidím dokonce, vidím uživatele. Spokojený, jsem spokojený, za to je tu bitku. Vím, že to určitě natáčíš, takže v pohodě, nevadí mi to, jo. Tady, teďkon, čekám, koukám se chvilku. Rozsvítí se mi T50 a Škorpík. Škorpíka si nevšímám, Škorpík misuje. Já dělám tu věc, že čekám na T50, až mi vyjede. Která nevyjela nakonec. T50 vyjíždím, střílím. Nechávám mu 4 hápka. A nestihne utíct. Nestihne utíct si myslím, teda pokud si to na mě pamatuju, jo, Tigr se spotne a T50 scípá. Teďka jsem čekal, že to, dostal jsem od sučka, který nebylo vidět, bylo dole, bylo tady vlevo. Tam, jak mířím, tam bylo vlevo, tam je sučko. A 152, zkusím Digra, bom, nemyslel jsem, to je normální, u T29 jsou nepřesný, tohle je nepřesný dílo, prostě, to nestřílí, prostě. Pokud musíš jako zaměřit tak jako, fakt jako maličkatý kružek, aby se fakt trefilo, jo. Mám pás, víš, to nebudu plitat opravy, proč bych to dělal. Nehoří vůbec, teď dostanu o Škorpíka, nelituju toho úplně tolik. Nevadí, jdem dál. Já si typuju jenom, že tady asi bude trošku problém možná. Ale uvidím, jak to vyvíjí. Já mám 380 HP v začátku bitvy, jo, takže dobrý začátek si myslím. Prostě teď je avkovací část, kde se Tigr rozsvítí, já ho zkusím trafit si myslím. Proto bych nebyl já, kdybych ho neskusil. Vidím KV3, která je stoková věž. Stoková věž, jakmile poznáš, že KV3 má 1300 HP, znamená, že to je stoková věž. Má namontovanou, jo. A takže nám jede pod most, mám jede pod náma. Já zkusím vystřelit Tigra. To střílím, typ jak se špatně neuhloval. Oničko tady nic nedělá, jo, to se jenom otáčí, já se ani jako nevím, co vůbec se dělá vůbec. Tigra, vidím KV3, jak je pod námi. Tak otáčím se a zkusím toto. Nebudu si všímat zatím, úplně tolik svítím. Svítím, říkám pora. Nic horšího, vidím KV1, si ji trefím, netrefím. Protože tam stojí KV na S a navíc bych to nedomeřil. A teď Tigr Pečko stále je mrtvé, či ne, ještě není mrtvé, Tigr Pečko. A jsem strašně rád za to, že všechno je funkční teda. Dobrý. Takže to sučko zkusím trefit, zkusím si vyjet. Nejsem za to potrestaný, jo, nejsem za to potrestaný, to je v pohodě úplně. Nejsem potrestaný, protože sučko prostě nic nedělá. Sučko, vidím sučko stouku, říkám, tady se jak vyblubněte sami, já budu prostě zkusit u sučko stouku, naměřím se, KVN S mi trošku žuchlo, říkám, nebudu již žuchat. A trošku mě znepokojují ty vpravo, ale nechám je být. Sučko zkusím vyjíždět, Škorpík je down, koukal jsem ještě na něj, kdyby náhodou, jestli náhodou se neoživne třeba, víš co. A tady dostane trošku Artea, dostanou od Artiny trošička, to je nemoc. Sučko vidím, střílím a čekal jsem, že teď jsem čekal, že já nedám 364, ale dám míň, že ji nechám prostě, jo. Já jsem si myslel, nevadí, nabijím 11 sekund, teď nabijím míň ještě. Koukám na KV3, si trefím, namířím si, boom, instantní, jo. To musíš umět, prostě, jo. Vidíš, že jo, prostě namíří redka, musí střílet, prostě, jo. Prostě namířím, super je to, že tohle má 350 alfu, jo. Alfa znamená damage, prostě, kolik to dá damage na ránu většinou. Black Prince, co? Myslím, že to seklo, asi. Tak to je špatný, ale v tom případě. No ne, seklo, já to mám, pozastavený právě. Ale Black Prince mají, nebo ty Churchillové mají největší výhodu, že mají malo damage, jo. Prostě 150 damage na za 3 sekundy, jo. Jo, to je, ty už se ti toho laglo? Já to měl akorát pouzlý. Když se ptá, jestli chceš, jako jo, kdybys nějak něco potřeboval, něco říct, jo. Tady jo, koukám, mířím, co?
Zajímavý téma, úžasný. Dostala tady, dostala kavečko, to se nemohl, to se musel trefit, jo, to se musel prostě dát. To bych ne, to bych byl blbej, kdybych ho neprodělal. Mám nastříleno 17 damage, jo, 17 damage dneska nastříleno, úplně v pohodě. 17 damage nastříleno, úplně v pohodě. Já jedu, koukám, zkusím KV3-ku, KV1-ku misuju, nevadí, KV3-ku vidím úplně kompletně prázdnou skoro. Jo, ty mody si nevšímej, to je takový jako, něco tam mám nalazený sklep v tom. Tak já zkusím KV3-ku, zkusím si vyjet. Největší výhoda jenom... Ale ty hráči nejsou dobrý, si myslím, jo. Reálně, nebo ne, jsou tak na bodu mě, jo. Dobrý, já jsem našel zelený místo. Důležité je to mít v nastavení, zaměřovač a mít tady, mít ukazatel. A tady musíš mít i s ukazatelem šance pro střelení pancíře. To je fakt jako dobrá věc, protože to se ti to budeš využívat. Na to si zvykneš, proč to používá prostě. No, není to procentní šance, že prostřelíš, ale je to orientační a většinou to vychází občas. Jo, vidím KV2, tu jsem neviděl, jo. Teďko jsem ji neviděl, teď dostanu. Dostanu, protože jsem ji neviděl. Takže jsem si vzal opravu, říkám prostě opravu mít musím. Protože dělo a munici, na to se potrpím hodně. Oníčko zkusí něco. Co? Že by tam uvízl bez munice, by tam čekal, stál bych tam bez ty opravy, jo. Ale víš co, já prostě nemám rád, když nabijím strašně dlouho a mě to nejde střílet prostě vůbec. Takže počkám si KV2, tohle nevím, jo. Tohle ještě nevím, když to trošku dám zpátek, to laglo. Jo, trošku se to buglo, nevadí. Vrátím to zpátky, tyhle nic neviděl. Vidím zpátky. Zajímavé je to, že jsem ho myslel, ale teď se mi to buglo. Jo, teď se to buglo. Ještě oprava, počkej, já to vrátím zpátky. Menší problém, trošku. Já jsem tam měl, by se to buglo. Tady, počkej, lag. Tady je trošku menší erory, jo, ale to je technický problémy. Prostě jsem ho potom zabil, jo. Ne, nezabil ještě tu chvíli ne. Neviděl jsem ho. Počkej, jo. Je tam zatím. Zkusil jsem ji namířit, nevadí nic, nenamířil jsem. Nikoho nevidím vlevo, říkám vpravo v pohodě. KV2, tu jsme zabili nakonec. Teda... Dobrý, KV2 down. Říkám si, vidím 34, jak je u sučka. Tady, jak je u sučka. Tím pádem si myslím, že bude hořet, tím pádem já se vracím zpátky. A říkám si, nechám to bejt. Vidím stér. VTčko, tak já pojedu tudy. Pojedu tudy, protože proč ne, že jo, místo. Vjedu sem prostě. Vjedu v pohodě úplně, jo, mačkám, ať tam jdou, víš co, ať jdou kepovat, já jdu zpátky. Vidím, tohle je KV2 spojenská, tohle je spojenecká KVčko. A najednou se mi spadne i KVčko, říkám, vidím, i KVčko na mapě. Říkám si, tak kde jí mám? Koukám a najednou vidím převrácenou. A největší fun fact je na tomto. Že tady ta KV2 se tady zdechne, jo, koukej, jo, ona dostane, já ji hitnu, já ho hitnu, i KVčko, a on dostal, no to nebylo vidět, on prostě zdechl, protože to i KVčko trefilo, tu KVčko trefilo, jo, což se trošku nepochopil, když ono je převrácený, jo, tak teď je největší chyba, jo. Nebo není to moje chyba, ale pamatuju si jednu věc, že s Artenou se nesmí jezdit, jo. Prostě Artenou jsem se kempy prostě. Teď jsem trošku spoilernul, co zde bude dít. Bude se dít to, že já jedu zpátky, vidím Hellcata, protože si myslím, že to prostě naši nedá, jo. Jedu zpátky teda, a najednou se mi rozsvítí něco, co jsem nečekal, jo, třeba, jako reálně. Koukám, víš co, mířím na Hellcata, říkám nic, dobrý, teď. Nejlepší věc, já jsem nevystřelil, kdybych vystřelil, tak by to bylo asi trošku hořící problém, jo. Jo, a najednou vidím Artinu a vidím, Artina se rozsvítila. Tohle nedělej, tohle nesmíš dělat, protože jakmile tě najde Heavina, tak seš down většinou, jo. Takže teďkon ti trošku spoilernu jednu věc. Jedu za Hellcatem. Zkusím se podívat, jestli to vidím to, bude kepovat. Takže on kepuje. Přehledem on kepuje.
Jenže pak on zjistí, že prostě, že cap mu je k ničemu, taky jede pryč. Jeden aha, zkusím co, tak já čekám, říkal jsem si, to ještě v tu chvíli capoval. Teď zmizel, a teď je to trošku posunutější, si myslím. A když to trošku zrychlím, jestli to půjde teda, což asi nepůjde. Jestli nevidím, a týpek mi začne pípat na mapě, že to je, že jel na H1, jedu tam. A pak mi týpek zacinká, že to je v háčku, tady jo, na H1, tak tam jedu, víš co. A 30 sekund, napsal jsem, nestihl jsem napsat do chatu, že go, no cap, abych ho dověl, jako 5 HP, co seš dělat, že jo, co chvíli. To je dost málo, 5 HP, no to mi úplně moc nepřilepšilo damage. Jedu, víš co, jdem, čekám a vidím, Hellcat spotl se, teď se spotl, já jsem se spotl tež a on mě ujede, oni to capnou. A bitva končí. Za 2500 damage, top 1 a ostuhy nevím, to ti říkat nebudu úplně, ale 2500 damage, 700 docinkáno, mise splněna skoro. Já nevím, jak bych to měl jinak popsat. Prostě jako bitva, která se mi povedla, jako jo, reálně si myslím, jako byl jsem na ní pyšnej. Takže jako dvě bitvy, které určitě jsou zajímavé, jo. Takže určitě to máš natočený samozřejmě, že jo, to. No ne? Fakt ne, jo. Tak to bude dělat ze svýho pohledu, ne asi. Já jsem mohl rovnou natočit teda mě rovnou, to je jako... Pojďme bys vidět ten komentář zpátky. Já nevím, nechci, víš co, je to jedno, že jo, v podstatě, ale... Podrý už to dělat nebudu, jo, když se stal, podrý už ne, jako. Jo, to seru. Tak jen takový, zopakuješ, co jsi říkal, prosím? A tady úplně vrátit čas, úplně jo, prostě jsem, víš jak, v tu chvíli, jak jsem dal oníčko na ránu, tak říkám, ty vole, jak se zapínají rybe, úplně, čo? Úplně, jak se zapínají rybe, pak jsem to našel a říkám, furt zaplutý, říkám, tak to tam, to budu mít určitě, kdyby jsi viděl moji složku s replayem, tak by se trošku zbláznilo. Tady replay se mi replay. No a nevím, jestli tady mám jaký, tady 29 Airfield. Jestli chceš, můžeme se podívat na jaký replay, jestli chceš nějaký, jo. Jestli nějaký najdu teda, jako. Jo, ty replay nebudou takový, jako teďkon si viděl, jo. Takový, jak si viděl, teďkon to asi úplně neuvidíš, jo. Já nevím, já to budu určitě vybírat nějak. Já nevím, jakou mapu, Desert Lost, ten nejhorší mapa třeba úplně. Nejhorší město duchu, ten nejhorší mapa, to si pamatuji. Jo. A zkoušel jsi někdy třeba, že jsi skočil z mostu a zabil si týpka? No já neskáču z mostu, právě, já ne. Že třeba jak jsem natočil to video, tak tam jsou týpci, kteří prostě skočí z mostu, zabijou týpky a tak. No to já nedělám, tohle já nedělám třeba. Jo, teď ti ukážu bitvu, to je taková jako, co? Víš jaké město? Himmelsdorf, no. Ne, tak to město, tak tam byl malý tank a obrovský tank, a ten obrovský tank ho přejel, a ten malý tank normálně ho podjel a ujížděl pryč, kámo. Tak to musel být hodně štěstí, jako to se jako měla RNG, no. Když se podíval to video, jak jsem tam dal a fakt to je jako wow. Dobrý, tak teď je bitva, kterou je trošku jako, nastřílel jsem si něco a je vidět, že prostě týpek si myslí, že jsou... Víš co, byl úplně rovat, úplně jdu si pro čas, hned jsem tady. Nic extrémného. Osmičkový los proti nám. Takže celkem jsem doma docela na té mapě. Nebo na té mapě, jsem celkem v pohodě. Kdyby se všiml, já vozím dvě opravy, jo. Ne, jednu opravu, já nevozím hasičák, protože si myslím, že na co mi je hasičák. Mě spíš budou zapalovat jenom zepředu. Dobrý. Já nebudu dávat fixy, protože to je hnusný, jo, prosím, koukat. Tady jsem se trefil, říkám, ty vole, koukám na uličku a najednou kouknu na mapu. A říkám, já jsem v špatný uličce, tak já přejíždím. Jo, kdyby se ptal, já nestřílím na tady tom tanku, nestřílím Včka skoro vůbec, jo. Jenom pokud je to tank typu osmička, která má pancíř jak prase, jo. Nestřílím APčka úplně v pohodě. Jedu ještě přes jeden.
proč já tady kempit nebudu přeci. Na ISM-ko mi jde pomoc. To jsem si nevšiml, viděl jsem ji až ulohovat, jsem ji viděl. Vidím 45, polský tank. Střílim. Hnedka za jízdy. Tečkon jsem chtěl jsem střelit toho 45 tepečko, jsem chtěl střelit, jenže jsem trefil Hellcata, čiže on odjíždí, já jsem si to nevšiml vůbec, kouknu se dolů a vidím super Hellcat, že jsem trefil, tak pohoda. Oni se to, já se koukám, jsem nebo bude obrany, já jedu, Black Prince, jo. To je tank, který na tady nechoď, jo, na ten tank, to by se nevyplatí, to by se vůbec nevyplatí, tenhle ten tank. To by se vyplatí tak maximálně ty křík nebo tady ten tank, to je 29, jo, ale... Musí se zvyknout na to, že to má manči, má to trošku delší reload, jo. Je to trošku tank. Dobrý, tak já jedu, vyjíždím, vidím Black Prince, zkusím. Nic. To jsou říkám, prostě tady to dělá prostě nepřesně jak prase, jo. A teďkon zkus, jo, když říkám si, není tady. S75 není tady. Takže si říkám, musí být na kopci. Protože přeci nepojede, kde jsou lighti, jo, a navíc by se spotla. Takže čekám, koukám na jest, kolik má hapeček ještě. Nic, teď trefím 118 PS nebo hečka, protože jsem se na to vysral prostě. Byl jsem dvakrát single, tak jsem nabil hečka, víš co, nabím zpátky hapečka a teď sleduju, jo. Teď sleduju, co jsem já udělal. Jo, ne, ještě jsem byl mírnej. Jo, vidím ojko. Pohodě, víš co, pohoda. A teďkon asi se stane ta věc, co je docela zajímavý. Je tam Black Prince, který je plnej a Super Hellcat, jo. Čekám, až jsem komal takým target Super Hellcat, já se tady peru s tímto, s Princem se peru. ISM-ko zabije Super Hellcat, a teď ho zabilo. ISM-ko, já se koukal na tančíky, jestli náhodou, kdyby náhodou něco. A teďkon se koukej, jo. Teďkon si vystřelím. A teď jedu. Vidím ISM-ko, jak jede dopředu, tak já jedu taky. Jo? Jedu, ale nezastavu se, ISM-ko, já jedu, přejíždím přes to. Přejíždím. A teďkon čekám. Čeknu si a čekám prostě. Řvu pomoc, protože vím, že asi Prince nedám sám. A trošku jsme se s ním prali, jo? Koukám si na vana, jo? Instantní vana. Jo? Měl jsem nabitý hečka, proto jsem dal jenom 30 damage, jo? Když měl apečko, tak to dám, jo? Koukám se dozadu, když mi Miro jede pomoct, jede, koukám na vanu, instantní vana, boom, jo, prostě vanu musíš koukat pořád, vidět, že ty bych neví, kam střílet mě, jo, kam mě střílet. Kdyby si je chtěl vidět, buď tě střílet sem, anebo mě střílet sem většinou, jo, pokud se trefíš teda, anebo pak potom na ten plát, asi. Teoreticky. Ta věž je docela tvrdá, takže jako, nevím, no. Black Prince zajíždí, já zajíždím tež, a zkusím se za ní podívat. Trefím, nějak jako na mis. On mě trefuje, ISM-ko teďko určitě přijede za chvilku. Jo, teď se teď tam čekám, dobím sekundy, mám 11 sekund, jo. To je docela dost dlouhá doba za tu chvíli. Já zkusím se naúhlovat, kdyby náhodou, sice jsem asi mohl, možná jsem ho mohl vypušovat. On byl trošku taky, já jsem si myslel, že jsem vystřelil, mačkal jsem šestku a hledal jsem pásy v tu chvíli, takže jsem toto. Ještě 8-9, teďkon. Teď zkusím, nic, dobrý, ojko čeká. Má méně hapek než já, i SM-ko prostě pušuje, jo, boom. Cvaká to, střílí to, trošku mu to, já mu odkryje ten. Myslel jsem to, ISM-ko, trefil jsem ISM-ko, omylem. A to je down, jo, Black Prince je down. A teď, největší chyba. Teď ta čtyřka si nečekla tady ten roh. A nevím, jestli ojko bylo na drogách nebo ne. A ojko se to nevšíma tež. Ojko jede, jak vidíš, teď najíždí a já si hledám vzitko down a teď dostane od Progeta vůbec nevím kde. Don vůbec neví, co se děje. Takže já dobím a měl bych ho možná zabít teoreticky nebo ne. Jo, zapomněl jsem, že S75 byla na kopci, jo, to jsem zapomněl říct. Já jsem byl připravený, kdyby nahoru, protože to nevyjelo. Protože to jelo zakempit, a já jsem zkusil STRVčko, natrefil jsem, jel jsem do prdele, prostě, jo. Zazvonil jsem. A v chatu... Jestli bude vidět chat, nevím, jestli bude vidět chat, nevadí. Asi nebude vidět chat, prostě teďkon ASMko nahlásil, že ať jdou capovat, jo. Ať jdou capovat, teď vidíš, jo, teď go cap, prostě, že jdou capovat, že ať jdou capovat.
Oni je tam vykotvají, zatím je 75 se vrací, já jsem jel na kopec, já jsem čekal, že je 75 půjde na bázi. Takže jsem ji viděl, říkám na to seru, nebudu tam jezdit, jdu zpátky. Nabím hečka, protože vím, že je 75 prostřelený jenom se hečkami. Vidí Omega Demenc, spíše Omega Demenc, protože jsem zdechl jej na kepu. Já říkám, trošku je to člověk, který trošičku nevím, no. Zatím mám 12 damage v pohodě, takový pohodě výsledek se sedmičkou. Jo, já jedu a vidím S75, která se mi za chvilku rozsvítí. Rozsvítí se mi teď, střílím z boku, teď to bylo největší místo, co jsem mohl udělat. Přebím APčka zpátky, dostanu od... Stanu, teď tady bude bitka, já zkusím vyjíždět a zkusím vanu, jo. Vyjíždím, zkusím vanu, ta se mi rozsvítí, říkám super 290, on mi dá za 370, nevadí. Vyjíždí a je bitka na teď je zahájena bitka. On se uhluje, jenže on se nauhloval extrémně blbě. Takže on je mu vidět to, čiže 307 úplně přehledem. Progetto mě je rozezadu, já jsem si to nevšiml, já prostě jsem chtěl dát S75 zem toho, jenže Progetto prostě dalo. Progetto bylo, myslím, že mi dalo jaký 4000, myslím, že si nafarmilo. Progetto, jo. A nějaká extrémně, jako nevím, co se s teďko může dít, jo. Plně nic. Je sem, jako akorát zdechne, jo. Od Progetta. No, myslné. A teďko Progetto udělá nejvíc fikanou věc, je semko si nevšímá, nebo jo, všímá, jede zpátky, čumí, ale 45, prostě, bum. Teďko Progetto jede zpátky, myslí, aby to trefilo. Myslím, že myslné. Nebo cinkne. A vidí S75 ze zadu, jej slyším teďko. On ho trefí, jo, a teďko on vyjede S75, dodělá ho, jo, nebo 45 možná to udělá. Jo, 45, Progetto přežilo 78 ze 5000 damage, by voko. Nic extrémného, nic zábavného. Jak se ti líbil tento replay? Very nice. Myslím, jako já si myslím, že jako komentátor, co, bejt to, co v pohodě si myslím, jako. Teďka... Proč máš sedmičku? Jako sedmičky jsem vždycky chtěl, jsem měl šestky hodněkrát a té 20 jsem prostě vždycky chtěl, jo. Takže proto, nevím, no, prostě sedmičku, prostě mi se líbí sedmičky, jako. To radši než šestky třeba hrát. Nějakou mapu, nějakou jednoduchou, zkusíme Hellcata, zkusíme ostřelovač na airportu. Jestli je airport? Zkusíme airport. Airfield, tady, to. Jak se snipí, jo? Jak se snipí... Opět se sedmičkou, u mě neuvidíš moc jiných tanky než sedm, většinou. Má sice dvě, ale hraju jenom se sedmičkama většinou. Mm-hmm. Já mám dost trpělý replay, ale většinou to funguje tak, že ty bitvy jsou vždycky zahodné, vždycky stojí zahodné. Většinou, občas najdu takový bitvy, jako, že dám 2500 damage a nebo střelím ojko na jednu ránu, no, oničku. Zkušenější, který měl třeba 10 tisíc bitev, tak to dají určitě jedna báseň, jo, ale jako člověk, který má litr, jo, je spokojený za ty věci, jako. Kočko, on se mi to naloaduje, je to prostě úplně jednoduchá věc. Je to. TDčko znamená stíhač tanku pro tebe, jo. Je to TDčko, který jede 80 km/h hodině, je to rychlý, pancíř to nemá vůbec skoro žádnej, ale zase je to dobrý celkem ten tank, jo. Tady ta bitva není moc dobrá, úplně si myslím, jakož vidím spoluhráče Valigura, takže si nejsem si jistý, jestli to je dobrý hráč, jestli za to je dobrá bitva úplně, jo. Najdu již tak úplně jiný, mám času dost celkem. Jo. A... Já se koukám, jedu, já budu spíš dávat svou volnou kameru, protože moje kamera je taková jako strašně fascinující. Uhni, trošku jsem se tady procpal, jo, my jedeme na typickou věc, jedeme tady, prostě tam kempějí vždycky většinou tady ty chlapci, jo, ty si hraješ co, Icon? Dobře, určitě je to strašně fascinující, jak to hraju. Jo, tady vidím jeden, ten prostě ten, tam se zakempím vždycky, tady to trošku poničíme, víš co, prostě jsme ničitelové. Jedu se zakempit do tohohle, do keříčku se zakempím,
prostě se zakempím do keříčku, zoomnu si a čekám. Prostě si čekám, protože co bych měl jak dělat, jako TDčko, který mám 0 pancí skoro, co má dělat? Prostě si zakempí. David by s tím prostě, by s tím jezdil jak prostě jak střední tank, jo. Teď konštruf tam možná vyjede nahoru, možná. Já jsem trošku přestal trpělivost a koukám na to, co jsem dělal ten záru, protože co by se stalo, co by se to... Vidím, Firefly nic nevidím, nevadí. Vidím, a 44 nic nedělá, Roubal nic nedělá. Čitař, kterýho jsme pozvali, se hrabe na kopec. Takže luxusné. Tady dostává je bitka, nic nevidím, a ne, já se nezastřelím si, myslím, že tady tu bitvu. Nebo něco si zastřelím určitě, ale co, tady se trošku věru na hulváta, abych něco viděl, nevidím vůbec nic, takže... Jo, typci tady taky vpravo, tady trošku fajtěj. Já se trošku jako na to... To, vidím spolujence, teďkon, já jsem ho měl na Discordu, zařval, pojď, pomoc, tak říkám, musím tam jet, prostě, tady nemám co dělat, nevím, co tady prostě co dělat, tak tam, jak mu tam jedu pomoct. Jo, jedu mu pomoct, protože co bych jiného měl dělat, jo. Jo, tak tady tu dáme a půjdem. Jo, já taky půjdu. Takže, jak vidíš, teďkon tady jedu mu pomoct. A teď teda 29 trošku hořící problém, co se bude vidět, vidím Tigra spotnutého, musíš to sledovat ty věci, jo. Vidím Tigra, zkusím ho trefit, nic, vidíš, prostě kruh jak prase, co jsem měl čekat v podstatě. Jo, tady se trošku nadávají v tom chatu, jo. Musíš motovat jednu hru, věc, že vodka je jenom hra, jo. A ty lidi, který potkáš tady, že si budou, že myslej si, že jsou nějaký borci, to ať si myslej, ať si natočej svoji hnědou věc ze svého zadečku, zmrzlinku ze svého zadečku. Jo, prostě. Tak teď T29, ten spojenec mi říká, kdy pojďme na tu T29, já říkám, já jsem plný, já tam jedu prostě, co bych dělal jiného. Takže teď T29 dostal velký hell, já misujem hečku, mám se tak nabité hečka stále, dostávám zoom a jedem mu pomoct, nebo jedem pomoct, jedem ho zabít. Já jsem myslel, kritický zásah ho dva trefuje, já mu jdu zada. A jestli potkáš tenhle tank, tak tady ta část, tady jak mířím, tak to je minimální, to prostě s čímkoliv. Jo, za 230, tak v pohodě, nic se neděje, já jsem dostal trošku 2 damage, poškozením nevadí, jedem. Já mám 300 damage, toto tady není nic moc dobrá bitva. Nic moc bitva tohle, jo, já zkusím trefit, nic prostě, to je prostě moje chyba, prostě se nedoměřil, jo. Nedoměřil jsem prostě, takže... Nevidím. Co? Co? Že mám zelenou obrazovku, ale nevidím obraz. Zelenou obrazovku. To jak jde? Já nevím, jak to mám udělat, jako. A to nemáně, vypni, zapni, ten... Je živě. Už jo, no, teď to je, no, to bylo možná chyba u mě, počkej. Já mám černou obrazovku, to bylo u mě. Teď? Pokusím se. Tak já to vidím, teda u sebe. No, u tebe vidím zrovna vedu. No, green screen, jak jsem říkal. Co? Green screen nevidím. Já nevím, jaký tam jiný to, no, prostě. Tak se odpoje připoj se ty růmky. Zkus. Už? Zelená. No, já nevím, prostě jak... Jako vidím, teďka zkus hrát. Tak já to nebudu mít na full screenu prostě, no. Tak. Mám málo damage prostě, jo. 305 damage, to je prostě málo za hacketem. Já zkusím pěkně, 45, pěknou nějaký četař, neznámej, dostanu od hacketa. Říkám, jedu se za ní podívat, já se tam prostě chci za ní podívat. Jenže jsem si nevšiml Firefly, který bohužel kempí tam.
kempy, čekám. Kempy tam, víš to, no kempy, no. Ještě dvě ruta. Tak asi nic, tak to asi nevím. Prostě jsem down, jo, prostě jsem byl hotovej. A tohle bitva končí, už teď. Takže hotovo. Potom se mi povede nějaký náhra, nějaký bitvy, no. Tak já si vymažu všechny ty ty a pojedu od znovu všechno. Bude jak já jdu spinkat, kámo. Tak jdu, no. Bo ty jdeš, nebo já jdu až ve 30, že jo? Nebo ve 30. Jako můžu ještě to, no. Já nevím co, že jo, teďka můžu střílet. Počkej, možná něco najdu, zkusím ještě. Hele, Rainberg, to úplně nechci, tu mapu. To je štuk. Hellcat, to je super, Hellcat je něco. Heimosdorf. Čech. Jo, tady bych se mohl, tady bych se taky mohl zahrát, to by bylo dobrý. To by bylo dobrý. What? Play. Já se taky notu vychcat. Mapa Plzeň. Mapa Plzeň. S osmičkovými s osmičkovým týrem. Trošku to posunu. A to jak trošku vypadá. A jdeme na to. Jedu na typický spot, kde mají být skautáci. Ta bude taky asi nemoc zaživná, si myslím, ta bitva, co jsem vybral. Takže asi ta bitva úplně nebude funkční, nebude tě moc bavit. Možná bych našel nějaký bitvy s Hecerem, kde jsem povypínal absolutně. Ty jo, tak tady ta bitva nebude moc zaživná, si myslím. Ne, já ani nevidím, takže. Já vidím zelený plátno, to je tak všechno. No protože máš ten full screen, že neumím. Nemám full screen vůbec. Už? No, zelený plátno.